Zdravím vás, jsme dominantní paviáni. V tu dobu, kdy celý internet komentuje moje preference a to, co se mi líbí, my s vámi probereme nootropikum, který se jmenuje Lion's Mane, nebo krásný český patosný název korálovec ježatý. Možná už jste slyšeli o takové kouzelné houbě, která se jmenuje korálovec ježatý, nebo Lion's Mane, a která by z vás měla údajně udělat na člověka, anebo je to druhý NZT z filmu Všemocnej. Jo? To, co mi nejvíc líbí na korálovci, je to, že dokáže zvětšit neurotrofní růstový faktor, což je bílkovina, která je zodpovědná za stavbu nových neuronů v mozku. Další kouzlo korálovce je, že on v krátkodobé perspektivě dokáže zlepšit koncentraci. Výzkum vám jebnu někam sem. Další věc, co dokáže korálovec, je, že on v komplexní nebo v nějaký monoterapii v léčbě proti depresi taky pomáhá díky aktivitě modulů monoaminu. A monoaminy jsou vlastně nejdůležitější neurotransmitery, například dopamin, serotonin, noradrenalin. A tyhle neurotransmitery, jak už jsem často říkal ve svých minulých videí, mají vliv na naši náladu, emoci, motivaci, koncentraci, spánek a milion dalších věcí. A já vám ho nedoporučuji užívat déle než 14 dní v roce, protože hrozí riziko, že se z šimpanze proměníte v člověka. Je to velice nebezpečný. Z vedlejších účinků jsem slyšel, že se může stát to, že intelektuální aktivity a myšlení bude tak moc, že nebudete moc usnout, že budete furt mít nějaké myšlenky nad něčím se zamýšlet a tak dále. Já osobně jsem nic takového nezaznamenal, já už užívám korálovec více jak rok a nikdy jsem neměl nějaký velký problém se spánkem, takže zkoušejte a experimentujte. Ohledně dávkování a s čím ho užívat, tak jsem snažil něco najít na internetu, nějakou zajímavou dokumentaci s dávkováním, ale na internetu je jich strašně málo. Kromě klasických 500 až 1000 mg dvakrát denně s jídlem jsem nic zajímavého nenašel. Já ho beru ráno, nalačno, 1000 mg spolu s taurinem v dávkování 3000 mg. Jo, taurin jsem tam přidal kvůli tomu, že má vliv na zlepšení koncentrace a na snížení adrenalinu. A doufám, že já nikomu nemusím vysvětlovat, že jestli se budeš ládovat korálovcem a dalšími nootropiky a přitom sedět na gauči a nezabývat se žádnou intelektuální činností, tak se druhým Einsteinem nikdy nestaneš. Je ti úplně k hovnu. Pro dnešek vše.